kdy přijde víc diváků a kolikrát jsme viděli v přenosech, že po dojetí hned dechali do takového respiračního zařízení. Tak a připravena už je třetí jízda. Samozřejmě ta pětistovka odsýpá velmi rychle, takže ve třetí jízdě ve vnější dráze dánská závodnice Katrin Krageová a proti ní Mari Hemerová z Norska. Vidíte tam, že přece jenom i trochu mlha se tady snáší z těch dolnických vrcholků. Má to ale určitě svým způsobem kouzlo a romantiku i pro, asi ne tolik pro závodníci, to tolik nevnímají, ale určitě pro fanoušky. V hledišti zase spousta nizozemských fanoušků, ale i fanklub Martiny Sáblíkové je zase na místě. No a jízda Martiny Sáblíkové už se blíží, bude to v osmé jízdě. Mari Hemerová 41.72, průběžně druhé místo, Katrin Krageová, a ta nezvládla moc tu svoji pětistovku, 44.55. Tak ono, dánská závodnice není sprinterka, je to vidět i podle jejího osobního rekordu, který má přes 42, takže se dalo předpokládat, že když závodnice před ní jedou třeba o 1,3 než u svého osobního rekordu, tak u ní to tak nějak vypadalo, že kolem těch 44 pojede.